Dobrý den, chtěl bych mluvit o aplikaci, která se jmenuje Flipboard a která slouží pro tvorbu jakýchsi multimediálních časopisů či článků. Je to aplikace, která velmi těsně navazuje na fenomén digitálního informačního kurátorství. To znamená, že tento nástroj nám vlastně umožňuje velmi jednoduše vytvářet interaktivní magazíny a ty magazíny jsou vlastně založeny na již existujícím obsahu. To znamená, že vlastně ta základní legenda, která zatím stojí, je ta, že na webu nebo z RSS kanálu nebo z materiálu, které vytvořili již jiní uživatelé, si bereme obsah, určitým způsobem ho zpracováváme a umisťujeme ho do nějakých vlastních sbírek. A takže třeba takto může vypadat, říkáme, že to načte, takto může vypadat nějaký velmi jednoduchý magazín, do kterého člověk umisťuje texty, které jsou zajímavé nebo funkční. Tady vidíte, že jsou jenom 4, takže na další stránku se nedá otočit, ale to můžeme velmi snadno upravit, třeba si řekneme, že nás tady bude zajímat něco z oblasti vědy a takhle jako můžeme procházet magazíny buď tematicky začleněné nebo magazíny jednotlivých uživatelů, to znamená, že můžeme skutečně jako sdílet s několika tvůrci nějaké zajímavé zdroje nebo můžeme sledovat skutečně ty významné osobnosti v oboru. A takhle, když zjistím, že tady ten článek mi přijde zajímavý, tak zmáčknu na plus a mám možnost si to přidat do některého z těch svých magazínů. To znamená, že teď jsem si to přidal do toho svého magazínu a můžu se okamžitě podívat, jestli se mi to tam někde objevilo. A tady je vidět, že tady ten článek, který měl být. Uživatelé mohou provádět nejrůznější nastavení jak svého profilu, tak i těch magazínů takovým způsobem, aby jim to vzhledově i funkčně vyhovovalo. Jinak ten nástroj umí to, že se stará o to, aby to rozložení těch jednotlivých článků bylo pokud možno co nejintuitivnější. Dá se tu velmi snadno vyhledávat podle nejrůznějších kategorií, takže člověk může narazit na řadu zajímavých článků, které jsou pro něj inspirující a zajímavé. To, co bych chtěl zdůraznit, je, že třeba pro internetové prohlížeče existuje velmi pěkný zásuvný modul, to znamená, že člověk má potom třeba v Chromu tlačítko a když narazí na nějakou pěknou stránku, kterou by si chtěl přidat do svého magazínu, tak akorát klikne na tlačítko, vybere, do kterého magazínu se to má přidat, případně s jakým štítkem nebo poznámkou a určitým způsobem to může velmi snadno zpracovat. A možná ještě poslední věc, kterou to umí, tak to má samozřejmě propojení na sociální sítě, to znamená, že když člověk narazí na něco zajímavého, tak to okamžitě může sdílet třeba na Twitteru nebo na něčem takovém. To znamená, že je to velmi silný nástroj i pro rychlé zveřejňování zajímavých informací. To znamená, že pokud máte třeba ze studenty nebo z kolegy projekt, že si sdílíte zajímavé věci, tak tohle je jedna z variant, která je jednak vzhledově velmi pěkná a zajímavá. A jednak vlastně umožňuje člověku velmi, velmi dobré sdílení. Tady je zároveň vidět to, že ve chvíli, kdy já si přidám ten článek tady do toho Flipboardu, tak on mi ho zároveň převede do takového jako čtečkového módu, takže mě nezlobí reklamy vzhled té konkrétní stránky. Celé se to unifikuje, to znamená, že se takhle jako vytvoříme skutečně interaktivní, multimediální časopis, se kterým jsme schopni a potom určitým způsobem dále pracovat. To znamená, že tohle je jedna z aplikací, která nám umožňuje velmi jednoduše, velmi kvalitně provádět digitální kurátorství v podobě, která je velmi pěkná a velmi multimediální.